Všechny školy a další organizace pracující v Uherském Ostrohu s dětmi se podílely na kulturních pořadech, kterými o Květné neděli připomněli místním blížící se velikonoční svátky. Nejdřív mohli lidé přijít do zdejšího kostela svatého Ondřeje, kde jim děti z mateřské školy s církevní výchovou předvedli hru Ukřižování Pana Ježíše. Jsou to vždycky nové děti a úžasné je ten nácvik, že ty děti si to vlastně tu hru prožijí. Když něco dítě samozřejmě víme prožije, tak jinak je to, než když se to naučí. Ale děti to prožívají úžasně a sami nás kolikrát opravují, jak to bylo správně. Hru o událostech zapsaných v Novém zákoně připravují děti z mateřské školy už 17 let. Naopak úplnou novinkou byl letos pořad nazvaný Velikonoční beránek, aspoň v podobě, v jakého odbor kultury a informační centrum připravili letos. Velikonoční beránek je třetí ročník, ale ta v takové formě, jak ho vidíte teď, je poprvé. Dřív vlastně bývala soutěž o velikonočního beránka, kdy Ostrožané pekli beránky, vystavovali je tady a potom se hlasovalo o nejkrásnějšího beránka. Ale aby nabrali nové nápady a inspiraci, tak jsme se rozhodli tento rok dát přednost místo pečeným beránkům našim dětem. V atriu zámku se představilo 70 účinkujících ze základní školy, mateřské školy na sídlišti, folklorního kroužku Domu dětí a mládeže Pastelka i základní umělecké školy. Hráli, zpívali, tančili a předvedli i divadelní vystoupení. Návštěvníci si mohli něco koupit na malém jarmarku, kde své výrobky nabízeli lidoví řemeslníci i některé místní organizace. Ti menší se navíc mohli svést na ponících. Obyvatelé Ostrohu mají tyto akce, dalo by se říct, že rádi, kdy vlastně vystupují ostrožské organizace, ostrožské spolky, k tomu ještě jarmark, takže ideální kombinace pro Ostrožany. Mezi nejzajímavější i umělecky nejhodnotnější patřilo určitě vystoupení cymbálové muziky Pramének, která působí ve zdejší základní umělecké škole. Předvedla i skladby, se kterými před pár dny zvítězila v krajském kole soutěže základních uměleckých škol a postoupila do celostátního finále.